Zdravím a vítám vás u Imperium. Neboli můžeme tomu říkat po našem posteru Kelští králové. A myslím, že teď tady klidně můžu z předminulý zkušenosti teda si dám asi modrou barvičku. Tak. Sebe červenýho, ať ho vidíme pěkně. Máme si to na hard a jak už jsem teda minule ukazoval Římany, ty další Římany si necháme asi na příště a ukážeme si další národ pořadí, což jsou Galové. Tak doufám, že mi to s nima trošku půjde. Tohle všechno necháme být, no a já teda to zkusím pořádně zahrát, jako minule jste viděli, že jsem měl trošičku problémy, ale takhle na ukázání bude myslím stačit i klasický boreček. Lepšíme si tohleto. Já se rychle pošlu žrádlo. No a ukážem si teda tady naše galíky. Galové jsou trošku jakoby lepší v tomhle tom, že oni mají. Ale výborně, to se určitě hodí. To jsem měl možná udělat jako první. Je to taky o tom, že já všechno neznám nazpaměť, takže sami určitě uvidíte nějaký ty faily. Máme tu ty swordsmeny, což je základní pěchota, pak jsou tu lučišníci, sekerníci, což jsou velice, velice dobrá pěchota. Dále tady spearmeni s deflection schopností, jako mají římský jastaté jezdci, a pak jsou tady ty válečnice a ty jsou s výbornou schopností, a to je ta, když mají jenom těch 50% životů má nepřítel, tak oni ho instakilnou, což je super. Tak, lučišníci, šup. Necháme si tady takhle. Naplníme naše stavy. Ready to shoot, to je správný. Defensive cry, jo, oni mají vlastně tyhle ty svoje pokřiky, no, tak to asi zkusíme. Napřed něco dáme do zlotý obrany. Ať máme a běžíme, hele, nikam. Ať máme další osady. Hlavně ať tak něco stěnem našetřit. Jídlo nás zatím tak netrápí, takže já si vyšlu obyvatele. A ježiš, oni jdou po nás hnedka. Teutoni. A třeba je zvládne, uvidíme. Já jim dám tady ten pokřik. Defenzivní. Takže to budu muset často asi klikat. Aby jim to fungovalo. No, docela nám teda dávají zabrat. Aha, já jsem si ho nedal na jedničku. Porce, no nic, stahujeme se, to nedáme. To jsme tady dostali akorát na budku zbytečně možná. Lučišníci jsou super, ale já bych potřeboval asi ty kopí a tu deflection, a ať jsem schopný vůbec s nima něco dělat. To by to chtělo ty prachy a podobně. Ale jak víte, zatím bohužel nám není přáno, ale trochu jsme si navedli generála. Tak by mě třeba zajímalo, kolik lidí to znáte. Co jsem koukal, tak to bylo hodně, hodně sledovaný video. Ten první díl. No, hrozně nám jdou pomalu peníze, ale fakt strašně moc. Tak obětujeme jídlo a zvedneme si populaci, protože takhle to fakt nejde. Potřebujeme víc lidí, aby jsme měli víc peněz. U Tutatise.
Je pravda, že jsou levný, ale tyhle ty jednotky hodně. Tak ještě jich pár uděláme. Tam teda nepůjdeme, nebo spíš to víc obejdu. A musíme si zabrat co nejvíc těch věcí. Než to udělá ajíčko a nakope nás. To jsem taky jo, svých časů hrával, tohleto jakoby v onlineu. Tak se mi hodně stávalo, že galové na mě šli z začátku, mě udělal spam u šermířů. Tím si zaobíral ty vesnice a takhle. Což vlastně teď chci udělat já. A pak udělal vlastně to hlavně ty jezdce. Jo, oni mají ten schopnost charge. No nic, my si teda našetříme a asi si našetříme ty spearmeny. Asi ano. Zase jsme pod útokem, ale to snad přežijou chlapci. Hlavně přežijí teda s tím minimem jídla, co máme, ale brzy bychom měli narazit na nějaké městečko, ale tady máme dokonce studnu, která vás trochu léčí. Ojojoj, ale tady bychom možná dost tam mohli, no. Uvidíme. Ježíš, oni do nás jdou dvě pevnosti najednou, to ne. To je zlý. Nás to naštěstí léčí. Proč nejdou ty vojáci s tím generálem? Co s ním? Tak bojujte. Vím, že to zvládneme. Nejhorší jsou v tohle tom vtí, že dávají ty buildy a tak. Což vám snídělá to, že tím útokem vám schodí 10% života. Navíc. Takže vám dají damage a schodí vám ještě, já jsem se vůbec nedal, nedám vám vůbec ty schopnosti. Kolik vám to stojí? 10? 4. 4 bodíky, ale nemůže to udělat. Já to koukám, dávají si sami o sobě ten schopnost, ale výborně, máme to celý. Dokonce jsme zde našli lidičky. Máme zde nějaký jídlo, ale vrátíme se pro posily. Já se musím vrátit do města, výborně, už jsme našetřili. Děláme nějaký luky zatím. Možná bych měl udělat ještě to rychlejší tvorbu jednotek, ale spíš za tu tisícovku radši udělám výcvik, ať konečně můžeme trénovat naše muže a mají nějaké ty levely. Ale musí samozřejmě naši chlapci trošku přežít, s nima se vypořádám, až budu mít ty kopinky. No a necháme trošku tu vesnici nabít a pak se o to postaráme. Ono zase není dobrý co s tím přehánět se vším. Tak. Uděláme kopii, vyženeme si ty teutony. Nebo ty germány. Uvidíme. Hlavně dostaneme teď spoustu obyvatel, že jo? Máme otroky na práci. Tak ještě nějakýho lučišníka. Šup k němu. Vy taky, hele, a zpátky domů. Možná. Možná bych mohl dělat ty druidy, ať mě léčí, že jo. Ono jako to asi nebude špatný, jo. Já pár druidů. Přidat to k tomu generálovi, ať léčí tu armádu během toho boje. Vlastně by se to hodilo dost i na ty cesty. Jak dobře víte, naše cesty jsou velmi nebezpečné. Jo, to je docela dobrý, ty gulové. Ale spíš než vyloženě dobrý, tak je to spíš taková mým jednotka, no, až pomalu. Dnes uděláme se ještě nějaký šermíře, ať máme rychle počet. A myslím, že s takovou armádou už je budeme schopný dostat.
ještě jednoho kopeníka, ale no, už to začíná trošku aspoň malinko vypadat jako ta armáda. Ještě nějakýho. Škoda, že to není něco jako skóre, právě bychom viděli, jestli jsem na tom vůbec dobře, nebo naopak špatně. Je super, že mají vlastně od začátku, že ten čtvrtý level. Zatím mají teda jedničku, ale teď už bych ješel nakopat ty útony, myslím, že s takovouhle armádou už to musíme zvládnout. Máme na to i dost střelců, já našetřím na to cvičení těch jednotek, i když možná z začátku bude lepší fakt, aby jsme byli schopni rychle plivat. Protože hrozně dlouho čekám na ty jednotky a to je špatně, to je špatně. Tak, pojďte do nich. Jakož naši chlapci už mají i tu deflection, tak by to měli zvládnout, ale já jim dám obranný skill. Tak. A rychle se hitpointy hrdiny. Hero damage. Zkušenosti. Jo, určitě ty zkušenosti budou dobrý. Ale Battlecry, to se taky hodí, no, tohle ty věci. Ono není to ty pokřiky, jim to zvedne, ale trochu levely, což zní super. Dejte na to. A levelujeme se pořádně, jo, to, těch galů je prostě důležitý používat ty skilly. A zkuste zabít toho lučišníka pro boha, no. Ráda. Tak jo, to bychom měli, výborně. Nabrali jsme si nějaký frajery konečně a můžeme se posunout i dále. Tak. Řekli jsme, že uděláme rychlejší tvorbu jednotek. Ježišmore. Valkýry, ty ne. To pryč. Ty mají taky to deadblow? Ne. Tak ne, mají. Hlavně mají brutální levely, se podívejte na to. 12 už, no, jsou to. 12 level, jo, ne, věk, když tak bacha na to. Vždycky myslím, že stojí 40 ty učišníci, no. Tak člověk se stále evidentně učí. Kde byla taverna? Tady. Medvěd na nás útočí. To je strašný. A mohli bychom najít tu vesnici, no, jako. Další. Tak, už se těším, až budu moct dělat armádu kopí a seker, protože ty galský luky zase tak dobrý nejsou. To je sama. Samej problém. Tady. Zvířata do mě jdou, nepřátelé do mě jdou. To je strašný. A musíme trošku riskovat, teď jako nemáme to jídlo, chlapci by nás, no mohli by nás trošku. Doufám, že tady dole fakt najdu tu vesnici, no, že takhle naslepo neběžím hloupě. Děláme co nejvíc kopínků, to víš, že tady zase naběhneme do někoho, to je pech. Já nechci pořád s nikým takhle bojovat. Na to nemáme armádu vůbec. To by to chtělo tu vesnici už najít, tady není artefakt ani. To je špatný, tohle je fakt špatný, mě ty jednotky umřou. Tady včas něco nenajdu, tak mi to tady pomře. To je další teutoni, to si dělají srandu dneska ve mně. Dneska mi ta hra nemá ráda, fakt vyloženě. Zkuste se léčit takhle. Dát dva maximum životů. Když oni vlastně myslím na hlavu neumřou, ale oni akorát to budou mít myslím jenom HPčko. Ale možná se mýlím, jako samozřejmě. Mýlit se je pro mě docela běžné. Tak pojďte, třeba mají fakt tu vesnici, ať naberou to jídlo, chlapi.
Strašná mapa tohleto. Jsem možná měl vzít jenom ty jezdce a prostě to je rychle proskoumávat. To je další Valkýry, co to je za mapu tohleto dneska? Nechte mě bejt pro boha. No pronásledujou mě, hele, to, co to je za mapu? Pro Kristovy rány. Kam jsem se to dostal, lidi? Kam jsem se to dostal? To zase byl nápad, jo, výborně, já jsem tušil, že tu vesnici někde mít musíme. Výborně. Tak, to tady máme, hele, zase. Postoupíme v něčem trochu, děláme ještě nějaký kopii. Začínáme tu mít docela slušnou armádu. Tak, pošleme si to tam, pošleme si co nejvíc prezentů, hele, a utíkáme pryč. Chceme nabrat tu armádu. Taky jsem slyšel, že v této HD verzi, když do tohohle dáte... Jo, oni tam mají to jídlo. Jo, tahle. To bychom si mohli vyprodukovat nějaký chlapce, když tam je to jídlo. To vůbec není špatný nápad. Jo, takhle oni se zase budou trénovat a Galové mají velkou výhodu v tom, že oni se můžou levelovat až do 12. Takže máte už rovnou pěkně vycvičený muže. Tady pak máte ty borce s tím trojzubcem a tak. To je fajn. Já jsme klasicky... Ježišmarja, kam běžíte, kluci? Jsme klasicky těžce pod útokem. Tak to je pěkný, jo? To přidali zajímavou jednotku. Bych možná zkusil dělat. Ty mají attack skill a tyhle mají tu tuhost, což je... Jo, jasně, že dostávají 5 životů za level, to je dobrý. To jsem si zrovna zvolil správně, hele, někoho. Výborně, oni se ještě přecvičej. To je paráda, to je paráda. Jídla máme dosti. Máme ještě další možnost cvičení se. No a doufám, že to AIčko teda do mě nepůjde zas tak moc tvrdě. No, ale krásný, krásný, krásný. Paráda. Oni se taky hezky aspoň vycvičej, ale to je parádička. Když koukám, že ten teutonský vlk je de facto jenom přeskinovaný jezdec Galů. To je trošku zklamání, no, nad leností našich tvůrců, ale nevadí, nevadí. Zatím posilovat Strongholdku nebudem, ale možná bych rád ty sekerníky, no. Jo, takhle, ono to ještě funguje, takže začínají, že jo, na ještě větším levelu. To je dobrý. Ale ne, já bych docela rád šel těch sekerníků, no a dělal to, co jsem vám říkal, vlastně jet bez luků. A dělal jenom sekerníky s těma, no. A s kopíma. Nebejvá to úplně špatný třeba mix, no, uvidíme. Necháme to všechno vycvičit, přecvičit a tak dále, však to znáte. Ty druidové jsou v tomhle super, že oni se vlastně s tom, že i levelují tím, že léčej, takže parádička. Aktivní. A takhle, pěkné, pěkné. A hlavně nejsou vidět, že jo, což je na tom parádní. Jo, už můžeme sekery. Tak doufám, že zase nad tím nestrávím půl roku. Jestli to nebude zase moc dlouhý video. Dobrý, ale to zvládáme úplně v pohodě. Paráda, hele, sekerníci, no, jsou trošku dražší, ale konečně si nějaký ještě uděláme. Frajery. No a můžeme pak s chutí, hele, a s radostí bojovat. Tak jdeme do boje. Víte, že už mají zářivější zbroje, takže už něco přece jenom budou umět, lepáci.
Tak jdem to prozkoumat dál. Jako ty Valkyrie tam teda pekelně štvou, ale... Medvídek. A bohužel nekolala. Ale to je hodně dobrá věc, my budeme mít teď mít dobrý rodinu. Pokud jsem koukal dobře, aby mělo mít to přes 2000 životů. Díky tomuhle. Jo, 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 ale paráda. Paráda. Je to důležité sbírat no, ty artefakty, ať máte dostatečnou sílu. Ještě by bylo možná dobrý. Ano, další vesničku jsem chtěl říct, že potřebuji najít, ale ona se mi našla sama. Tak, zkusíme porazit ty Valkýry. Přece jenom už máme zkušenější vojsko. A oni by nás rádi furt napadali, ale my jim to nedáme. Tak, aktivujeme si skilly. A nadáme jim to. Ale paráda. Vypadá hodně dobře. Super. Takže jsme dokonce z toho získali zlato. Takže teď může naše armádička zase postoupit kousek. No už. To úplně na 12 pěkně. Co pak tu máme? Regeneraci životů. To je krásný, hele. To je krásný. Šup. To bude dobrý generál, hodně dobrý generál. Rádička. Armáda nám sice hladový, ale chvilinku to přežijem. A jdu dělat výborně naše ochy. Asi už začneme i tvořit dalšího generála. Se tu na chvilku se tu zastavíme, necháme ty... Jo, oni jdou zabít prasáka, ale pomohli sníst, ne? A něj. Zabte tu zvěř, ať tam tady neohrožují obyvatele. Tak jo, tady byly někde ty... ty útoňáci další. To bychom si vzali, když tak jenom to jídlo. A můžeme postupovat dál. Taky zapomínám kontrolovat mapu, protože sami víte, že tu nejsme sami. Máme tu AIčko de facto na nejtěžší. Tak pojďte. Krásný level. Levelu jak po másle, paráda. Pojďte do toho, ši. Vůbec se jich nebojte. Parádička. Doplníme se o teutonské jednotky. A vytáhneme z tohoto jídlo, že jo? Protože potřebujeme pro vojáky. Tam mi se nic neprodukuje, koukám, ale tady... Můžeme se postoupit dále. Já se to vezmu také kolem dokola. A uvidíme, jak nám to půjde. Tak, uděláme si generála dalšího. A začneme dělat tu pořádnou galskou armádičku. Tady nic nepřibylo, městu Henji. A myslím, že je to taková pohodička si. Po těch letech zase něco takového zahrát vždycky. Co oni mají schopu? Deflection mají akorát, ale tak to není tak hrozný. Jako asi nám budou dělat problémy slušný, ale... Nevypadá to zase tak zle. Ráda. Tak tisícovku jídla tam a tisícovku jídla...
pro našeho generála. Jdeme dál. Fú, ano. Taky bych měl dělat nějaký ty, no. Ty chlapce. Pojďte do nich, lidi. Stolek tomu věnovat nemusím zase tak moc, ale udělám si nějaký droidy. Sami víte, že jsou dobří droidové. A hodí se. Štíle vlík, paráda. Štím dáme obranu. No je, jen s nima naložte, jak hrdlo ráčí. Sami vidíte, že se nám krásně daří, ale s nima zatočit. Šup. Vstupujeme krásně, hele, krásně nám to jde. Tak. Pro všechny víc levelů, že jo? Oni jsou díky tomu pak zlatý. Díky pokřikům a... A frčí nám to krásně. Tak ještě aktivujeme skill. Trošku se stáhněte, protože jste na ní nemohli všichni. Výborně. No to nám tohle teď začalo pěkně jít. Já se přesunu tamhle do té vesnice. Mezitím si tady podpoříme našeho chlapce. Tady vidíte. Nažhavenej do boje. Myslím, že 5 druidů bude stačit pro něho. Dáme se ho na dvojku. Tak děláme se nějakou armádu. Pěkný, jak já můžu hezky přepínat. No a je třeba jít dál a dál a dál a hlavně chránit si ty vesnice, držet si je pěkně a nedávat to nepříteli. Zase se na druhou stranu myslím, že jsem to rozjel docela dobře a rychle. Teď bych teda už přestal dělat armádu, našetřím na ty slečny, protože ty se hodně vyplatějí, ty se hodně vyplatějí. A pak bych buď dělal sekerníky a ty válečnice. Ale taky, že bych měl proti sobě Římana. Vypadá to, že mám proti sobě Římana. Nevím, kdo všechno může dělat tribut, takže to už se nepamatuju. Takže třeba se to tady trošku hlídat, no. Ale jídla máme habaděj, koukám, že tady jsme také na něco narazili. A to je nějaká opuštěná jenom. To je nějaká ruinička. A tady něco by mohlo být. Jo, tady mají. Na oživení, proč ne? On už to ani nemůže... On už to ani nemůže sebrat, tak je nadspanej. Nevadí. Já si toho moc nenajdu už, no. A zhra, tady je to prázdný, co? Ale když jsem šel tam, jinam, tam by mě tam nic nesežrali. Kolik to chce na ty válečnice, ty krása, dost, ale dost to chce. To je to fakt hodně, no. Nevadí. Kupředu, pánové, kupředu. Myslím, že jsme udělali docela slušnou armádu. Vedeme si to jídlo. To zastřelí obrana. Tak pojďte, hele. Tyhle jsou blbý, no. Pěkně. Nemají dalšího. Jeden tu nebývá vždycky jenom jeden.
Tam vlastně někdo padne, no. A horší, že on se vyléčí, že jo, vždycky, když... Musíte ho prostě utahat, no. Borce. Výborně. Že máme na těch kopinicích ten reflection, no. To se fakt hodí. Paráda. Zvládli jsme to. Tady máme hnedka další. Takže já si tady vezmu akorát tohleto a jídlo se vezmeme sebou pro něj. Pro generála. Tady hnedka přepadneme. Nevím, ještě se tu ajíčko ani nepotkal, to je jako zvláštní docela, no. Uvidíme. Ale už máme na slečny, paráda. Bojový pokřik, chlapci. A řešte. S nima fajtěte, fajtěte to. Můžete slyšet ten zvuk, že jste vytvořili jednotku. Jídla máme teda tunu, takže já se naposílám ty vesničany. Pošleme si tam. Výborně, ale ten bude mít takový level krásný, velký. Bude paráda. To bude paráda, šup. Co máte od studna? A musím říct, že je to jakoby pohodička, no, tohleto hrát. Je to takový příjemný, jako po těch letech. A mi to přijde jakový klidnější, no. Než ostatní Total Wary, hele, vyšleme si teda naší ofenzivní armádu. A jdu porážet, co se dá. Pěkné, pěkné, hele. To si zase odešleme. Pěkně kráčíte, chlapci, pěkně kráčíte, hele. Tohle by potřeboval, generále, hele. Bojujte s nima. Doufám, že ty valkýry dáme, jako ty jsou pěkně tuhý. Co si budeme povídat. Ale jo, hele. Navajím, co proto. Pěkně. Takže máme 20. Takže máme další prachy. Já se jdu dál přesunout. Se podíváme druhou armádu dál. Třeba udělat další válečnice. Budeme sledovat mapu, hele, tady je zase další bitva. Tak šup. Když už máte ty zlaté armády, hele, tak je to pohodička vždycky velká. Pojďte do nich. Dva druidové se toho moc neuhýlujou, ale tohle fakt. Dobrý, už jsem se lék, jestli jsem na ty chlapce nezapomněl. Ale pá to dobře, hele, výborně. Zlato domů a jídlo si vyme, generál. A tady ještě něco je, koukám. Jo, ty už si... To pak předělím, teď potřebuji vyřešit tenhle ten boj. Tak, tady boj. A takhle, zkušenosti pro chlapce. Ale, máme ho tady. Tak vypadá, že mám proti sobě Germána. Normálně.
si máme proti sobě Germány. Tak to tady vyfajtíme, to bychom měli snad zvládnout. Jo, jo, ale... Vypadá to na Germány, no. Nebojujte s nima, chlapi. Tohle obsadíme. Asi, ať nešetříme zbytečně prachy. Tak. No, parádička. Vám se tu doplníme muže. Tak, jaký potřeboval chlapec. Tak, tudy. Na jídlo z toho si vezmeme. Takže to by to měli vybojovat ty naši. O! I když, tak vypadá, že teď asi úplně ne, no. Ty bláho, no jo. Tak ústup, ústup, ale úplně kompletně ústup, ty nám tady nadávají. Zapnu jenom skill. Pěkně nám dávají, hele. Každopádně můžeme zkusit ale tady porazit tou druhou armádou, byť ta teda hladový. Což je dost blbý, a tady by měli kde mít vesnice, ne? Pokud se nemýlím. Je tu musíme vesnice na jídlo. Nepovídej, že... A jíčko si tady jen tak běhá bez jídla. Ubičky. Bláho, říkají, že tu nemají vesnice na jídlo. Ale tady, tady je jídlo. Zaberte to. Zabereme teda tady tu vesnici, protože už potřebujeme jídlo. Tak. Sekerníky a slečny. Jsme říkali tady, že budeme dělat. No, hele. Tak tady bychom neměli padat hlady. Já se rám, že mi bude tady pronásledovat celý život, jo, kojbo co. No, máme lepšího generála, to dáme. Aspoň získá zkušenost nějaký chlapec. No, jemu pak dáme ty ženský a pohoda. Najednou zdrhá, co? Ale zbabilec, ty. Je posílá někam lidi. Kam jsem spíš narazil přímo na jeho... Tady má vesnici, takže tohle je ta jeho hlavní vesnice. My potřebujeme tudy jenom jít na jeho vesničany. Zabereme mu to? Zaberte mu to, karavanu. No, paráda. Je to naše. No, ale vybereme odtud jídlo. Což máme. Tady on má armádu, hele. Já mu budu obsadit ale tu vrchní. Tak jo, tak to tady máme. Battle Tactics, to by se hodilo, no, aby získal rychle levely. Možná si... A počkáme s tím. Trošku s tím počkáme.
Tak chlape, hele. Mám tady pro tebe takový překvapení pěkný. Dostaneš spoustu bojovnic. A zbytek teda půjde na, na invazi. Ale tohle je živá voda, ale napřed musíme pobít nepřítele. A myslím, že tohle už je slušná armáda, hele. Uvidíte, jakou sílu to bude mít. Tam, dá se mi skilly dobrý. Už jsem se dal, že jsem to zanedbal tady. No ale. Vždycky líbí, jak je krásně snadno pokusej, no. Tak, jsme pro tu vesnici. Navíc hádám, že někde tady bude další vesnice. Jo, ale my narazíme na teutony. Musíme to vyčistit, ty prostory. Jinak to budou vždycky problémy, akorát tady. Mě si to mohl zabrat, chlapec. A pojď další. Jo, zatím jsme někoho nestratili, což je paráda. Ono to půjde. Ty slečny jsou právě skvělý v tom, že berte jim na 50%, že jo, a oni už je setnou. To je nějak si obsazuje, hele, to je nějak si obsazuje, to je nám burt. To je nám úplně ukradený, hele, to ať si zabírá. Tak kde má tu vesnici? Tady furt vyhali o tu lidi, ne? Pokud vím. Říkají, že to má takhle v rohu. To mi nechtějte tvrdit. Celá zajímavý, že z této vesnice si ještě nic ne... ještě jsem nechtěl... nevzali. Jako, že si budu obsazovat tam ty pozemky, to ať si dělají, že jako to... To nás fakt neštve. Výborně, ale už jsme našli vesnici. Ty musíme právě zabírat ty vesnice, no. Já myslím, že s těma dvěma armádama... Možná, když bych přivedl teda tu třetí, že bychom už je měli... s klidem porazit. Teda se ho nosí to AIčko, jak je hrozně agresivní, ale některak mi nepřijde. Naopak mi to přijde jako docela malý štěňátko. A až ne, přijdou tady ty nabušený armády, ten bude koukat. To teprve bude čumět. Ale fakt dobrý vojsko, jako, takže to se nebojím. Co nás tady ale přepadáváš dozad grázle? Jo, má tady vesničku. Ráda. No, parádička, hele. Tak já myslím, že můžeme pomalu začít obléhat. Jste mohli zabrat tohleto, ale... Na chvilku zůstaneme. Má to dobře. A to si klidně zaber. Hrozně se to AIčko zdržuje zbytečnýma jakoby budovama, no, mi přijde.
Jo, jako viděl, má tady slušnou armádu, co mě překvapilo, že ty jeho vojáci jsou takhle drsný, ale... Ono to asi fakt jenom tak pak vypadá, no. Paráda. Tak, ta armáda zautočí, tahle ta půjde jakoby poslední, tato musí dorazit. Dobrý, ale to je v pohodě. To nám zase tak nevadí. No, furt nemám ty prachy, no. Tak, chlapci. Boj, hele. No, já se na nás vrhli rovnou. Pěkný. Hodně slušný, tyjo. To má za luky, tyjo. Vypadá drsně jako dost. Zpátky, hele, ta hlavní armáda. Já přijdu o ty muly. Ne. No, tak to nás docela, ale docela nepříjemně smahnul, borec. Aha, to je dobrý. Já potřebuju... To já takhle oporál teda, dobrá. Udělat nějaké ty kopeníky. A paráda. No, tak jako musím říct, že oni nemusí mít teda tolik armády, ale jako... Wow. Jedou slušně teda jako. Aby jsme se vůbec zvládli probít, si tak říkám. Uvidíme. Vlítneme tam a pak zjistíme, no, co tam bude mít za armádu. Protože já tu ještě nemám dost takoby další armády. Ničíme rychle tu gateu, že jo? A vlítneme tam. Necháme to potankovat tady tím chlapcem. Dobrý, ale to ať si klidně zabere. Báho, hele. S náma teda jako to, no. Slušně se nám. Tak uvidíme, jestli to zvládneme, no. Jako, bude to těsný jako blázen, co si budem. Já bych o toho hrdinu samozřejmě přišel. Ale jo, vypadá to, že obsadíme. Obsadili jsme to. Výborně, zvládli jsme to. Paráda. Takže přišel o město. Super věc. Jak možná mohu udělat i ty jezdce, když už jsem tady v tom takhle. Děláme si nějakou rychlou armádu. Paráda, hele. Dáme si sem to jídlo do toho města. Postaráme se o bezpečnost. Ježišmarja. Zpátky. Maximálně jestli to naši zvládnou teda ubránit jako. Tady má ty jeho babice, ale myslím, že jo, jo, jo. Vypadá to, že zvládáme. No takhle, ono se kolečkám, ještě přepínáme s městama, to je pěkný.
To jsou zase zjištění. Krásný, krásný, krásný. A tak já pošlu tohle generála pro ten zbytek. Tohle opravíme. Vesničko má. Potřebujeme tě zde. No, můžeme se mrknout, co tu teda chlapec. Chlapec má, no. Nic moc teda, nebo nevím si, když to obsadím já asi. Je to také na špatný úrovni. No, necháme se každopádně připravit. Dobrý, že jinak, když já tam mám ty výzkumy u té galské vesnice, nebo v tom galském městě, tak to platí i pro tohleto. Takže oni se budou i tak trénovat, tak. Takže to v klidu. No ale máme 20 sekund do víry, takže jsme si tak nějak představili Gali, bych řekl, aspoň takhle lehce tou hrou. Co myslíte? Já tady zkusím rychle vyprodukovat, jestli vám ho ukážu aspoň. Proto jsem říkal, že vypadá stejně jako tamten. Tady ho takhle máte, staty vám teda bohužel už neukážu. Takže jsme dokázali zvítězit, jak vidíte. Myslím si, že to nebylo nic tak strašného, ale jako chvilkama jsem se docela zapotil. Když se mrkneme na statistiky, tak ano. Nejvíce, že zlata jsem teda spotřeboval já. Jídla jsem on teda, ale nevím, co oni s tím jídlem dělají. Zabito, ztraceno, no, jako to je pěkný poměr docela. On ztratil, koukám, hodně i na tom dobývání těch podzemků. No vidět, tak jsem nakonec nedopadl tak zle. Trvalo mi to hodinu 10, no. Koukám, že ty skirmiše tady jsou docela dlouhý. Já teda doufám, že se vám to líbilo. Příště si zase předvedeme jiný národ. A zbytek teda uvidíme, no. Jaký to bude mít u vás ohlas. Díky za sledování a mějte se.